jak si poskládat zahradní křeslo z Vingo.cz. Vyskládejte zadní část křesla, horní část propojte lanem o délce 120 cm a na konci jej zauzlujte. Spodní část propojte lanem o délce 215 cm. Vyskládejte dřevo podle návodu a stávajícím lanem propojte a na konci zauzlujte. Horní část taktéž. Křeslo je krásně skladné a teď už stačí jenom relaxovat.